Je krátce před půl osmou, máme pro vás aktuální dopravní informace. Vítám vás u nich. Stále pozor na mlhu, a to na jihu Čech, na Vysočině, v Jihomoravském, Moravskoslezském kraji a také na Liberecku, kde hrozí i tvorba náledí. Jaké problém teď očeká, a to na výjezd. Srazila se tu dvě osobní auta, blokují pravý jízdní pruh a tvoří se kolony. Ten hustý provoz tady sami můžete vidět. Zdržíte se i na obchvatu Jihlavy, kde se srazila dvě nákladní auta. Pozor také v Příbrami, Rožmitálskou ulici stále blokuje srážka dvou osobních aut a dvě osobní auta se střetla také mezi Karlovými Vary a Plzní, a to u Všerub na silnici první třídy číslo 20. Problém v dopravě očekávejte také v Brně, a to na křižovatce ulic Bauerova a Křížkovského. I tady policie šetří dopravní nehodu. Další problém je ve Vysokém Mýtě, v Hradecké ulici se srazila dvě osobní auta a s omezením je potřeba počítat také v Praze, a to na Luselském mostě ve směru ven z centra mezi ulicí Boženy Němcové a Kongresovou je neprůjezdný levý jízdní pruh. Jak to vypadá na dalších místech hlavního města? V Blegerově Rumunské už zhoustl provoz, dlouho se tu ale nezdržíte. Ukážeme vám také ještě Wilsonovu ulici, která už by měla být také hůř průjezdná. Teď jsme zamířili k muzeu, kde se zatím ještě jezdí plynule, a zkusíme Wilsonovu ulici, tak ne, teď je ještě provoz plynulý, ale samozřejmě to se bude měnit a obávám se, že k horšímu, samozřejmě vás o tom budeme informovat. Tolik doprava, je 7.30, na řadě jsou další zprávy, hezké ráno. Až vám přeju hezké ráno u dopravního zpravodajství. Silnice jsou i dnes po ránu dobře sjízdné, pozor ale na mlhu, a to na jihu Čech, na Vysočině, v Jihomoravském a Moravskoslezském kraji a také opatrně Libereckým krajem, kde také hrozí tvorba náledí. Dobrou zprávou je, že silnice první třídy číslo 38 mezi Žiletavou a Stonařovem je u Markvartic po tragické dopravní nehodě, včerejší tragické dopravní nehodě, opět plně průjezdná. Kde se zdržíte, tak to na trase Plzeň Tábor u Borovna na silnici první třídy číslo 19 osobní auto srazilo zvěř. Další dopravní nehodě potom došlo na Vyškovsku na silnici druhé třídy číslo 431 v obci Manerov. Srazila se tu dvě nákladní auta, místo je s opatrností průjezdné. A přesouváme se na R6, tady opravují svodidla na 15. a 5. kilometru ve směru na Prahu. Je tak omezený provoz a s omezením je potřeba počítat také v Praze, a to na Nuselském mostě, který je ve směru z centra neprůjezdný v levém jízdním pruhu, a to mezi ulicí Boženy Němcové a Kongresovou. Takže v průběhu dne při hustším provozu je možné, že se tu začnou tvořit kolony. Teď se ale kolony v Praze netvoří, hned vám to dokážeme. Třeba Legerovou Rumunskou projedete plynule, to samé platí i u muzea, i tady je zatím ještě provoz plynulý. Dobře jsou na tom také výjezdy z města. I Reslovou ulicí projedete bez zdržení a mapujeme i Ráskův most, i ten je dobře průjezdný, téměř bez aut. Tolik první ranní dopravní informace, za chvíli tu bude půl sedmá a další zprávy. Hezké ráno.